si vám zatahuji trošku. Na Českobujovicku. Tady se staví dálnice nová. Se práší, že se vystaví hladí dálku do Šumava. To mě vůbec A jsme v Českých Budějovicích. To nebylo potřeba povědět na produkování. Asi jo. Zatím jenom Maroušek trošku, já jsem takový něco přidal. Tam se mi dalo, tam se dalo, tam takový záleky. Ještě musíme nabrat ještě jenom jsme na okraji. Zásuvky na 220. České Budějovice. Věděl, že jako, že jsem ujel, teď nevím, jestli to byla Háďa nebo Marouš, jsem Marouš, nebo Háďa Lořec. No tak Háďa. Tak věděl, že jsem ujel kluk, a já jsem vlastně nemluvil, já jsem šel do papíry na Mojance, a se s ním bavila, já jsem znal, popis trošku.
je to jako společně. To autobus. To vlastně chybí jednu spolu, ne? No, jeden. To je dobře. Je nelípo vlastně. Mama. No. S těma žlicích. Na žlicích a pak s váma. Jsme všichni a jeden směr do Bořiště. Hraniční přechod do Rakouska, Salzburg a tak. A Vila. Ale první bude Linz. Mezi 5. a 6. mohli přijíždět před Řím, kde si uděláme tu rekultivační pauzu. Ale jak říkám, čas si budeme s klukama hlídat a podle toho buď se budeme muset v noci zrychlit, nebo naopak. Za mě po těch letech je lepší, když budeme třeba i 2 hodiny někde před Římem stát a trochu dospávat a mít čas na to kafe, záchod a podobně, než mít jenom těch 20 minut. Kdyby náhodou potom ráno někdo potřeboval něco v zavazadlech, že byste zjistili, že vám chybí léky nebo něco takového, tak samozřejmě ráno potom bychom vám zpřístupnili zavazadla. My až nás kluci vyloží na příměstském vlaku, tak samozřejmě zakoupíme lístky na městskou hromadnou dopravu, protože budeme dělat tu 9hodinovou povinnou pauzu po nočním přejezdu. Tak už se pak ve městě obstaráme. To znamená, že my budeme opravdu celých těch 9 hodin mimo autobus a proto je důležitý, aby vám na zítřek nic nechybělo. To znamená, ať máte opalovací krém, i když to jsem koukala na počasí, tak zítra má být v Římě pod mrakem a z rána by tam mohlo hrozit nějaký ten deštíček, ale mělo by být docela i teplo. Když by bylo pod mrakem, tak je to pro nás docela fajn, protože nebudeme upečený, ale opalovací krém je taky důležitý. Určitě, abyste měli u sebe léky, co berete pravidelně, to bezesporu. Co se týče pití, tak nemusíte brát pití na celý den zásobu, protože v Římě je stále pitná voda, která je dostupná v průběhu toho, jak půjdeme městem, takže lze dočerpávat vodu z fontán a kašen, který jsou k tomu určený. A pak samozřejmě nějaká ta sváča záleží na vás, protože až budeme končit prohlídku v oblasti Kolosea, tak tam je množství sice restaurací, ale ne každý třeba bude chtít jít do restaurace. Ale hlavně pokud máte speciální nějaký požadavky, návyky na pravidelnou stravu a podobně, tak ať máte vždycky každý den, co budeme se pohybovat v Itálii, něco na sezobnutí, aby se vám neudělalo špatně a podobně. Takže zítra nás bude čekat těch 9 hodin a budeme potřebovat lístky na městskou hromadnou dopravu. My pojedeme příměstským vlakem a odtud buď pěšky, anebo ještě metrem, záleží, jaký budeme mít čas ke španělským schodům. To znamená, že budeme potřebovat na zítra 1 lístek do města a 1 lístek z města. To samé nás potom bude čekat v sobotu, až pojedeme Vatikán, tak zase budeme potřebovat do města z města a každý ten lístek stojí euro 50. Takže na zítra 2x euro 50 a potom na ten poslední den taky. Jakmile se dostaneme do centra, tak nás tam bude čekat místní průvodkyně Věrka Hřebíčková, která by s námi šla prohlídku zhruba na 3 hodinky. Samozřejmě v materiálech máte napsáno, že my průvodci čeští nesmíme průvodcovat v areálech, v místech pod UNESCem a podobně. Tady v Itálii se to hodně kontroluje, takže ta situace se má tak, že já vám můžu spoustu toho říct v autobuse a podobně, ale ve městě už vlastně, co se týče Říma, povídat vyloženě nemůžu a samozřejmě je to investice navíc, ale pokud takhle cestujete, tak víte, že místní průvodci znají všechno, co je potřeba, nejenom samozřejmě historické záležitosti, ale i takový ty ze života, ty zajímavosti a podobně a jsou nejlepší v tom, že to mají prostě vystudované a samozřejmě mají na to tu licenci, což je to ta potřeba, aby mohli provádět výklad ve městě. Věrka Hřebíčková, to je taková moje informační dračice, je to neskutečná ženská, která už v Římě žije přes 50 let a její mozkovnu bych chtěl mít asi úplně každý, protože to, co tam se vejde, co všechno ona ví a zná, je naprosto neuvěřitelné. Takže s tou bychom se sešli právě u španělských schodů, kde bychom, kdo budete mít zájem, absolvovali prohlídku
prostřednictvím sluchátek a přijímačů. Každý bude mít sluchátko, Věrka bude mít mikrofon a do toho vlastně bude povídat to, okolo čeho půjdeme, kam budeme zacházet a podobně. No a právě u španělských schodů začneme. Je to místo, kde se lidé střetávají. Je to něco jako když se v Praze, že řekne, že se sejdeme na Václaváku pod koněm. Každý město má nějaký takovýhle své poznávací znamení, tak španělský schody v Římě jsou jedním právě z těchto míst. Navíc se tam konalo množství modních přehlídek, natáčelo se tam množství filmů a podobně. Je to místní fenomén. My tím, že přijedeme do Říma po ránu, tak my si tu prohlídku užijeme ještě alespoň tu první část v relativním klidu, protože přijet vlastně do centra odpoledne, kdybychom to absolvovali poslední den, tak už je hlava na hlavě a člověk nemá šanci ani projít vlastně mezi těmi lidmi, takže my ráno to budeme mít naprosto poklidnější. Takže bychom začali na španělských schodech, šli bychom společně k fontáně di Trevi, nejkrásnější fontána v Římě, kde budete mít možnost si případně hodit minci do fontány. Ono s tou platbou fontány se to má tak, že by měla stát 2 eura, pokud chcete jít k ní vlastně sejít po schodech dolů a jít přímo k té fontáně. Jinak to je náměstíčko, kde se nachází, protože fontána di Trevi tvoří průčelí vlastně paláce, tak je normálně přístupné, na tu fontánu lze normálně vidět a lze ji obejít a podívat se ze všech stran, jenom nesejdete dolů po těch schodech. My si tam dáme chvilinku, abyste si taky během té prohlídky měli možnost odskočit na toalety, protože s toaletama to už je zase téma samo o sobě. Takže to bude jedno z těch míst, kde bude ta příležitost a abyste si mohli když tak hodit tu minci a pofotit si fontánu di Trevi. No a potom se společně přesuneme k Panteonu. Panteon je vlastně nejdochovalejší antická památka, která se takřka 2000 let až s malou pauzou používala nepřetržitě. A my máme rezervaci do Panteonu. To znamená, že Věrka v rámci prohlídky s námi do toho Panteonu zajde a bude provádět výklad i vevnitř. Někteří z vás rezervaci na Panteon nemáte. Pokud byste šli prohlídku s Věrkou s výkladem, tak pokud nebude veliká fronta na koupi lístku do Panteonu, tak jdou koupit i na místě. To bych vám ukázala, kde. Pokud by byla velká fronta, tak byste případně chvilku posečkali venku, aby jsme se potom mohli dát zase dohromady. Panteon je naprosto úžasný v tom, že je to nejenom monumentální stavba, ale naprosto úžasně postavená, protože kopule Panteonu je vlastně největší betonová kopule bez výstuže, kterou antické stavitelství zvládlo. Má v té kopuli vlastně otvor, díru o průměru 9 metrů, což je jediné světlo, který do Panteonu proudí. Navíc původně pohanský tempel, dnes byste nečekali, že je to předělaný na křesťanskou vlastně památku, tak se stal místem posledního odpočinku jednak Viktora Emanuela II., což byl první král znovu sjednocené Itálie, pak je tam taky Umberto I., to je druhý král znovu sjednocené Itálie a je tam taky Rafael. Takže Panteon bude naší zastávkou v rámci prohlídky. No a potom budeme směřovat na Benátské náměstí, kde se střetávají důležité silniční tepny, je to už takové to centrum v blízkosti Kolosea. A na Benátském náměstí projdeme okolo Benátského paláce a okolo Vittoriana, neboli památníku Viktora Emanuela II. A směrem na Kapitol, jeden ze 7 pahorků. Na Kapitolu jsou muzea a radnice a je tam vyhlídka na Fórum Románum. A já se zeptám, má někdo, nebo měl někdo to štěstí a se na lístky do Kolosea? Ne, a fóra jako taková. Protože je možnost, když tak zajít na fóra, protože Koloseum, tam je to s lístkama opravdu beznadějný s tou koupí. Takže potom budete mít i prostor po prohlídce, abyste se v téhleté oblasti pohybovali a případně mohli navštívit samotná fóra bez toho Kolosea jako takového. O fórech vám Věrka bude vyprávět v rámci prohlídky právě na Kapitolu, protože tam je vidět krásně na Fórum Románum. Takže uvidíte krásně
z pohledu z výšky vlastně to Fórum Románum a navíc, až sejdeme z Kapitolu, tak se budeme pohybovat po ulici Císařských for, Via dei Fori Imperiali a půjdeme podél toho Fóra Romána. Je to ulice Císařských for právě proto, že je lemována samými fóry, ať už Cesarovo Fórum Románum, Trajanovo Fórum, Augustovo Fórum a touhletou ulicí se vlastně dojde až ke Koloseu. Samozřejmě na místě by se dalo zkusit zjistit, jestli jsou přístupné lístky do Kolosea na ten aktuální čas, kdy my tam budeme, ale v tomhletom úplně šanci nedávám, protože oni vždycky pak řeknou, ano, lístky máme, teď vy to chcete zaplatit a zjistíte, že vám prodají lístek se vstupem do Kolosea v 5 hodin, to my už v Římě dávno nebudeme, že jo. Takže ale dali by se koupit ty fóra, abyste mohli navštívit Fórum Románum a Palatin. Palatin je jeden vlastně z těch 7 kopečků, kde byl Řím původně postaven. Je to taky krásné místo, takže tyhle ty 2 fóra jdou navštívit i bez Kolosea. Jak říkám, je to neskutečný od toho covidu, co se týče vůbec nákupu lístků, je to komplikace na komplikaci. Ale tak jako tak Věrka bude barvitě vyprávět jak o Fóru Románu, tak o Palatinu, tak samozřejmě u Kolosea. U Kolosea naše prohlídka zhruba po těch 3 hodinkách bude končit, pak si zase vyberu sluchátka přijímače a budete mít vlastně prostor na to jít se podívat po okolí, občerstvit se. Ono nezdá se to, ale po nočním přejezdu vlastně i ta procházka a všechno, tak člověk bude trošičku rozlámaný, takže to bude takový ten prostor, jednak bude doba oběda pomalu a jednak člověk pocítí takovou tu únavu, že už by se i někam třeba posadil a odpočinul si, takže pokud budete chtít, tak vás tam potom nasměruju, kam byste se mohli jít v blízkosti Kolosea podívat. Ono totiž je krásný si to Koloseum obejít i kolem dokola, je tam park na pahorku Celio, kde byste se mohli případně taky projít, plus v blízkosti je taky pár kostelů, který byste mohli navštívit. Vůbec co se týče kostelů všeobecně, a platí to i do Panteonu zítra, je potřeba, abyste měli zakrytá kolena a ramena. Tím, že zítra by nemělo být úplný azuro, tak by to bylo fajn, ale kdyby náhodou jste měli něco odhalenějšího, tak je potřeba počítat s tím, že Panteon už se vlastně v současnosti že počítá za křesťanskou památku, čili se to na něj vztahuje taky. A pak záleží, na koho z Italů tam narazíte. Někdo je benevolentnější a nechá tam projít člověka polonahého a někdo to prostě striktně dodržuje. Takže co se týče toho zítřka a té prohlídky, tak jenom připomenu, že prohlídka by byla zhruba na 3 hodinky, sluchátka přijímače s místní průvodkyní Věrkou, po trase Španělské schody, Fontana di Trevi, Panteon, Benátské náměstí, Kapitol, ulice Císařských for směrem ke Koloseu. A pokud by vás šlo alespoň 30, tak ta prohlídka, včetně sluchátek a přijímačů na ty 3 hodinky, je 11 € na osobu. V propozicích tam máte, myslím, nějakých 13-14, takže jsme pořád krásně v limitu, pokud vás půjde alespoň 30. Kdyby vás šlo o něco méně, tak samozřejmě se to potom nepatrně zvýší, to bych přepočítala. Takže si to určitě nechte projít hlavou, protože až potom přejedeme hranice, tak já budu zjišťovat, abych mohla objednat sluchátka a přijímače, kolik z vás by šlo na tu prohlídku barokního Říma až směrem k té antice. Až se potom budeme dávat dohromady, abychom se přesunuli společně zpátky k autobusu, tak budeme přejíždět zase metrem, příměstským vlakem na místo, kde nás kluci ráno vyloží. Tam si zase nastoupíme do autobusu a pojedeme potom ještě zhruba 3 hodinky na ubytování směrem na Neapol do městečka Mondragone. Co se týče ubytování a tohodle, tak to si potom povíme, až to bude zítra odpoledne aktuální, až se budeme blížit na hotel. Čtvrtek původně v programu je Capri, ale věřte mi, že za prvý je Capri vražedný hned po Římě a nočním přejezdu, který vlastně nás čeká, to za prvý, a za druhý kvůli vstupu na Vezuv. Dobrá zpráva je, že se mi podařilo zajistit vstupenky na Vezuv. Vy jste měli vlastně od cestovky informace, že musíte nahlásit předem, jestli vůbec o ten Vezuv máte zájem, a platba proběhne na místě, tak Italové byli
tentokrát moje kontakty velice šikovný a lístky mi potvrdili, čili Vezuv se konat bude. My ve čtvrtek ale jako první pojedeme do Pompejí z rána a až odpoledne na Vezuv, protože máme odpolední lístky. Co se týče Pompejí, tak je to město, které bylo dvakrát zničeno. Poprvé v roce 62 našeho letopočtu, to bylo při velkém zemětřesení, a potom to definitivní zničení v roce 79 našeho letopočtu, kdy tedy Pompeje byly zasypány popelem. Nebyly zality lávou, to bylo Herkuláneum. Pompeje byly zasypány popelem. No ale vzhledem k tomu vlastně my dneska můžeme vidět přesný obraz toho, jak se před těma necelýma 2000 lety vlastně žilo. Já vás budu nasměrovávat na ty nejzajímavější místa v Pompejích, ať už je to Palestra neboli hřiště, velké a malé divadlo, prádelna, Nevěstinec, bohaté domy, kde žili bohatí vlastně Pompejané, měšťané, na hlavní náměstí, na tržnici. Do lázní vás budu směřovat, budu vás upozorňovat na spoustu detailů, kterých je potřeba si tam všímat, a samozřejmě taky uvidíte odlitky vlastně těch původních obyvatel, kteří tam zemřeli, a to v tom okamžiku té smrti, kdy byli naposled vlastně zachyceni. Vstupné do Pompejí pro dospělého letos nám podražili, to jsem zjišťovala, aktuální vstupy. Nevím teď přesně, co máte v propozicích, možná tam máte 18 euro. Aktuální vstup pro dospělého je 20 euro na osobu. A je to ten základní lístek bez Vily Mysterií. Kdybyste někdo chtěl navštívit Vilu Mysterií, ona se nachází trošku bokem od toho areálu, ale je potřeba už při koupi lístků vlastně vědět, jestli tam chcete, ale o tom si pak o těch místech, až uvidíte mapu, kterou vám budu vysvětlovat, než pojedeme do Pompeji, tak se v tu chvíli rozhodnete, jestli chcete i tu Vilu Mysterií nebo ne. Teďka je to ještě příliš brzo, hlavně to potřebujete vidět na mapách. S Vilou Mysterií by to bylo 25 euro na osobu. Takže 20 počítáme základní lístek do Pompejí. Studenti mezi 18 a 24 lety, pokud máte doklad, pas, občanku, tak 2 eura, a děti do 18 let Pompeje zdarma. V Pompejích rozhodně budou chtít vidět vaše doklady, takže si je budete brát sebou, abyste se mohli prokázat, protože teďka už ty lístky povětšinou dělají nominativní, prostě na jméno konkrétní, takže tam bude potřeba mít doklady sebou. Takže já vám všechno vysvětlím, abyste byli informačně vybavení pro návštěvu Pompejí. Tam samozřejmě budete mít čas, abyste zašli na ty doporučovaná místa, a po cestě samozřejmě uvidíte ještě množství dalších věcí. No a potom se vrátíme k našemu autobusu. Pojedeme směrem k městečku Torre del Greco a tam budeme přestupovat do italského autobusu, který nás odveze do výšky 1000 metrů na Vezuv. Vždycky do toho 1000 metrů nad mořem Vezuvu se dá vyjet tím autobusem, a potom je tam ještě nějakých 281 metrů převýšení, a to je ta fáze, na co se kupují ty lístky, to, co potom šlapete už po svých směrem nahoru k tomu kráteru. Když se vydaří počasí, což jsem koukala, že by mělo být hezky, tak už při výjezdu vlastně tím italským autobusem do těch 1000 metrů jsou nádherný panoramata na Neapolský záliv, a potom vlastně, když vyšlápnete nahoru k tomu kráteru, tak na jednu stranu koukáte dolů do kráteru a na druhou stranu na ten Neapolský záliv, takže je to takový pesný pohled přímo na místě i samozřejmě do okolí. Kdo se bojí kvůli fyzickým silám, tak není to úplně strmý stoupání celou dobu. Začátek je trošku strmější, pak už to jde spíš pozvolně. Běžně tam seniori chodí během půl hodinky nahoru k tomu kráteru. Jo. Ten kráter se dá zhruba do půlky obejít, pak se zase stejnou cestou vrátíte zpátky. Ve čtvrtek je důležitý, abyste jak do Pompejí, tak na Vezuv měli pevnou obuv. Je mi jedno, jestli otevřenou nebo uzavřenou, ale žádný žabky, žádný pantofle nebo něco takového, protože Pompeje jsou terén, jsou to prostě vykopávky, a Vezuv je sopka, je to výšlap, takže tam je potřeba, aby jsme měli pevnou obuv, abyste byli co nejvíc v bezpečí, což samozřejmě neznamená, že ve 100% bezpečí člověk na sebe prostě musí dávat pozor. Aspoň
uvidíte, co taková sopka dokáže, potom, co budeme mít za sebou ty Pompeje a samozřejmě, co nás jednou čeká, protože Vezuv je stále aktivní sopka. Není otázkou jestli, ale kdy vybouchne. A čím později to bude, tím ta exploze bude monumentálnější a očekávají se změny pomalu i klimatu vyloženě v globálním měřítku, protože pokud to bude výbuch minimálně jako ten v roce 79, tak samozřejmě je to pravda na zdraví, tak je to samozřejmě ta vidina toho, co už se stalo s tím, že Neapolský záliv bude neobyvatelný. Pokud by to měla být exploze, která byla během doby bronzový, která byla ještě větší než v tom 79., no tak to potěž Bůh, ale to už bude hodně veliký. No a co se týče cen tedy Vezuvu, tak vstupenka na Vezuv normálně stojí 12 euro. A tím, že je to ještě takhle komplikovaně řešené, tak je to 15 euro na osobu a autobus do těch 1000 metrů je 12 euro. Čili celkově Vezuv jako takový vstupenka i s tím odvozem nahoru je 27 euro. Já teď přesně nevím, co jste měli úplně v propozicích. Jo. Ale jak říkám, prostě Vezuv je taky bojovka do poslední chvíle. My budeme za chviličku stavět, takže co se týče Capri a potom Vatikánu, tak si povíme, až budeme pokračovat. Jsme první zastávka. Tak prosím vás, dáme si 30 minutek a potom budeme stavět už každých těch zhruba 3,5 hodinky. První zastávka Česku, tady před Kaplicama, jo. Tady máme takový motorez. Krásnej. Tady jsme u benzíně MOL. A také vypadá náš autobus. Za chvilku překročíme česko-rakouský hranice. Z Kaplic, tady z parkovic, z přistávky. A příští zastávka už bude Rakousku. Kaplic. Se jenom radši ujistím, všichni máte tak, jak jsme přijali, před sebou, za sebou, vedle sebe, přes uličku. Výborně. Vzpomněla u těch Pompejí, prosím vás. Já budu na všechno vlastně kromě těch Pompejí vybírat předem. Co se týče zítřka a pobytové taxi, to vyberu dneska a potom zítra po večeři nebo předvečeří nebo tak nějak vyberu na Vezuv a Capri. Jo, bude to jednodušší pro vás i pro mě, tím, že budu vlastně platit hromadně. Ale co se týče Pompejí, tam případně můžete platit i kartou, což je super, takže někdo z vás třeba zaplatí Pompeje kartou a někdo, kdo bude platit v hotovosti, tam je potřeba mít to fakt přesně, naštěstí, jak to zaokrouhlili teda na 20, tak jsou to papírovky, oni tam nikdy nemají drobný. V 9 ráno se otevře pokladna, přijdete k té holčině tam a ona má prázdnou kasičku s drobnýma a když přijdete po ránu a ona nemá nic, tak potom zůstanete na sebe koukat a blokujete všechny další návštěvníky, jo? Takže tam je to docela v tomhle vtipný. Ale já vám pomůžu koupit ty lístky do Pompeji a vám tam budu toho asistovat. Ale zase, když někdo třeba chce tu hotovost na něco jiného, tak může platit kartou, tak to je super.
No a v pátek nás bude čekat Capri. Bude to náročný den minimálně kvůli stávání, protože se vždycky snažíme být o krok napřed, takže Capri bude trošičku polet. Ti, kdo z vás pracují od rána, tak to bude normálka, ale v 6 hodin budeme odjíždět ráno. Pro vás se nic možná nezmění, pro ostatní to bude trošku náročnější, ale jak říkám, je důležitý, kdybychom vás nechali vyspat, tak trajekty, které následují potom, jsou taky dražší už tak. Capri je strašně drahý celkově, je to prostě takový ten, jak se říká, ostrov pro horních 10 000, takže za chvíli se vám začnou protáčet panenky, až vám začnu říkat ty částky. Že 6 ráno odjezd, nikdo si Italu nám snídaně neudělá, takže se domluvím na ten pátek na balíčky. Jo, takže si to vezmeme do autobusu, než dojedeme do Neapole, tak buď se dospíte, nebo budete moct posnídat, nebo potom na trajektu se dá koupit i kafe, nějaký croissant a podobně. Capri je ale opravdu jeden z nejkrásnějších ostrovů v Tyrrhénském moři. Samozřejmě má spoustu lákadel, jako je ta modrá jeskyně proslulá, Faragliony, ty skály, které trčejí že z vody, krásný výhledy a podobně. Taky proto si to tam v minulosti zamilovali i císaři, třeba Tiberius, když se tam přestěhoval na posledních 10 let svého života, tak se tam nechal postavit 12 vil, na každý měsíc jednu. Jo. A třeba švédský lékař Axel Munthe, tak ten si tam zase nechal postavit vilu na původní vlastně a jedný z původních císařských vil s nádherným výhledem na Marina Grande. Takže Capri, když se podaří počasí, co zatím předpověď drží, tak by mělo v tomhletom ohledu krásně být. Takže náš autobus nás odveze do Neapole v přístavu a my se budeme nalodit na trajekt. Takže zase budeme celý den mimo autobus, takže taky, aby vám nic nechybělo, protože se pak budeme do autobusu vracet až vlastně na cestu zpátky do hotelu. Takže my se nalodíme na trajekt. Ráno ta cesta trajektem trvá zhruba hodinku 20 minut, jak jsem říkala, kafe, croissant, záchody, tohle je tam k dispozici. A jakmile připojeme na Capri, tak kdo budete mít zájem, tak bychom jeli plavbu okolo té atraktivnější části ostrova. Je to menší loďkou, není to žádná bárka pro 10-20 lidí, je to prostě loď, takže velikost je přiměřená, to se nebojte. A tam bychom vlastně jeli okolo té atraktivnější části ostrova, což je z velkého přístavu Marina Grande, okolo těch útesů až k těm skalám, který trčejí z vody, ty Faragliony, směrem do malého přístavu Marina Piccola a pak zase zpátky. Co se týče té velké modré jeskyně, která je největším fenoménem, tak z časových a praktických důvodů do ní nejezdíme, protože praxe je taková, že vy vlastně připlujete k té jeskyni, zařadíte se do fronty směrem na menší loďky. Menší loďky po 4 lidech pak směřují na pokladnu, kde zaplatíte zhruba dalších asi, nevím jestli teď už je to okolo 25, možná ke 30 eurům vstup do té modré jeskyně, pak stojíte frontu na ten vjezd, tam se člověk musí lehnout do té loďky, vjedete do jeskyně, za 2 minuty jste venku a je po srandě. A tohle v rámci front samozřejmě strašně trvá, takže už by nebyl čas na další věci. To je jedna věc. A druhá věc, počasí. Když je nestabilní počasí, což teďka na jaře ještě může být, ten průplav pro tu malou loďku je asi 1 metr vysoko, teda jako prostě asi metr, takže když jsou vlny, tak oni stejně tu modrou jeskyni zavírají. Takže je to nejisté a to v jakémkoliv ročním období dřív. V létě, když byste se mě zeptali, jaký bude počasí v červenci, no jak asi azuro. Poslední roky to říct nejde, protože i v červenci se mi stalo, že prostě nám zavřeli Vezuv, protože liják jak blázen a podobně. To prostě je neuvěřitelný. Počasí se mění šíleně. Čili my do té velké modré jeskyně nepojedeme, ale po cestě samozřejmě budeme mít různé ty modré azurové efekty, takže o ně nepřijdete, protože oni jsou všude možně okolo toho ostrova. Není to jenom o té modré jeskyni. Tahle ta plavba bude trvat zhruba hodinku, já vám tam budu povídat o ostrově, co a jak a tak.
a pak se zase vrátíme zpátky do přístavu. Takže kdyby někdo nechtěl na tu menší loďku, tak samozřejmě může počkat v přístavu a potom se k nám přidat k dalšímu programu. Budeme používat soukromé minibusy, je to rychlejší, je to praktičtější, takže bychom se potom nalodili na soukromé minibusy. Plán je takový vyjet do městečka Capri, což je hlavní město ostrova, a tam se projdeme po hlavní třídě směrem na vyhlídku, která se nachází nad Augustovými zahrady a nad malým přístavem. Taky chci, abyste tam měli chvilku volno, abyste se stačili pokochat, občerstvit se a porozhlídnout, než se potom dáme dohromady a vyjedeme do městečka Anna Capri, což je druhý městečko na ostrově, je to ještě o kousek výš a v Anna Capri já vás nasměruju. Jedna z možností je prostě se jenom projít krásné vyhlídky směrem od starého císařského schodiště, nebo si jít sednout prostě do restaurace a v klidu se odpočinout a nasát atmosféru, nebo můžete navštívit vilu Axla Munteho, toho švédského lékaře. Ta stojí teď, myslím, nějakých přes 10 euro určitě. Možná nějakých 12 euro. Takže to je další možnost. A nebo můžete vyjet jednosedačkovou lanovkou na nejvyšší bod ostrova Monte Solaro. Moje oblíbená část dne. Ta jednosedačková lanovka je asi ve výšce 5-6 metrů nad zemí, trvá to 12 minut nahoru a nahoře, když je krásný počasí, tak máte úchvatný výhledy na Neapolský záliv od vlastně ostrovů Ischia, Procida, Vivara, Nizida, Mizmizeno až po vlastně celý Sorenský poloostrov, až po ten poslední bod. Takže když je krásný počasí, tak vyhlídka z toho Monte Solara je opravdu nádherná. A pak zase 12 minut dolů směrem na sraz. Pak se zase dáme na ty minibusy, sjedeme dolů do přístavu na trajekt a k našemu autobusu. Kdyby někdo na tu lanovku nechtěl, jak jsem říkala, máte taky další možnosti, Vila Axla Monteho, vyhlídky, projít se prostě a podobně. Co se týče cen, tak trajekt z Neapole na Capri a zase zpátky odpoledne je 42 euro. Jediná sleva, která se uplatňuje, je do 120 cm, což nejste nikdo. Takže plná palba, sakum prásk. Aspoň tohle nějak nezdražujou zatím. Potom, až připlujeme a jeli bychom na tu menší loďku, tu panoramatickou okružku, tak je to 22 euro. Soukromé minibusy, kterými se budeme po ostrově pohybovat, 19 euro. Kdo by chtěl lanovku na ten nejvyšší bod Monte Solaro, 14 euro. A samozřejmě s námi bude místní průvodce. Tentokrát s námi bude Marko, je to Ital, který mluví několika jazyky, myslím angličtina, němčina, španělština, francouzština se tam najde, takže se lze s nimi povídat. Není to tam historicky tak jako o Římě, že o Římě prostě věrka, to je jasné. Na Capri budu mluvit já, novinkou pro letošní rok jsou sluchátka a přijímače, takže nebudu muset na vás křičet na celý kolo. Oni totiž na Capri teďka omezili jak to říct, jako střetávání lidí, když bych řekla prostě, já nevím, sejdeme se prostě všichni houfem tady a to, tak oni nemají rádi, když se tam střetávají lidi kvůli průchodnosti pro ostatní, samozřejmě turisty a ještě ke všemu to pořvávání, když k celé skupině, což o to já se svým hlasem to dám, ale oni to nedají Italové. takže od letoška se budou používat sluchátka a přijímače. A bude s námi tady Marko, já budu povídat, on bude organizovat tak, aby nám ten den šel co nejhladčejc, protože na Capri je každá minuta drahá. To znamená, i co se týče odjezdu, prostě 6 hodin odjíždíme. Jo, trajekt nečeká, já bohužel taky nemůžu čekat. Kterýkoliv jiný den to není tak tragický, ale to Capri, to ráno je opravdu důležitý. A potom i ty naše přesuny na Capri, tak tím, že se budeme pohybovat těmi minibusy najatými, tak to funguje tak, že když se mi někdo zpozdíte, nedostavíte, tak já mám dvě možnosti. Buď všichni vystupte a pustíte na autobus pro jiný turisty a spadnete na konec čekací listiny, anebo odjeď bez toho člověka. Ani jedna varianta není dobrá, takže Capri tam časově opravdu je to velmi důležitý pro to, aby
ten čas prostě šel a pro tu organizaci a právě to bude zajišťovat Marko, aby jsme co nejméně kde čekali. Neříkám, že třeba nebudeme čekat absolutně vůbec, to zase je úplně nereálný, ale minimum čekání právě díky tomu. A co se týče sluchátek přijímačů vlastně a přítomnosti místního průvodce, tak je to, pokud vás půjde alespoň 30 zase, tak je to 13,50 na komplet celý den. Jo. Je to hodně velký rozdíl, kampánie je v tomhletom přívětivější, že vlastně prakticky stejnou cenu člověk dá v Římě za 3 hodinky, včetně sluchátek a přijímačů, ale tady v kampánii je to příjemnější v tom, že je to opravdu na celý den. Marko s námi bude od ráři, takže předpokládám, že když na 7 budeme mít večeři, tak budete mít i prostor na to se potom zbalit na sobotní Vatikán. My si ráno potom v sobotu zase vyrazíme, nějaký plus minus 2,5 až 3 hodinky nám to bude trvat z toho Mondragone směrem zase na výstup z našeho autobusu. Zase budeme dělat tu 9, tu povinnou bezpečnostní pauzu, to je hlavně kvůli tomu, že nás bude čekat vlastně ten noční přejezd, takže budeme potřebovat zase 2x euro 50 na MHD, jednu do města, jednu z města. Kdo máte rezervaci do Vatikánu, tak tam jsou důležitý zahalný kolena a ramena. Ne do muzeí jako takových, ty můžete projít pomalu polonahý, ale samozřejmě Sixtínská kaple a bazilika svatého Petra. S čím tam v poslední době dělají docela potíže, jsou baťohy. Ideálně kabelka, menší baťůžek, který prostě dáte třeba i pod jedno rameno ve formě kabelky, ale pokud byste měli ten velký baťoch, prostě kde máte narvaný všechno, co potřebujete na ten den, tak si ho budete muset tam dát do úschovy a vlastně najednou budete přemýšlet, co všechno potřebujete, jestli máte kapsy a do čeho to dáte. Takže v případě, že budete mít ten velký baťoch i tak je lepší mít připravenou tu variantu, že to nejdůležitější si dáte do nějaký menší taštičky, kterou se vemete do těch muzeí. Je lepší se tomu prostě vyvarovat. A potom do Vatikánu jsou taky důležitý doklady. Ke vstupence, který já vám potom rozdám, kontrolují i doklady. A jsou tam detektory kovů, takže veškerý separatistický pomůcky necháte prostě v autobuse, abyste nebyli okolí a sobě nebezpeční podle jejich pravidel. Kdo máte muzea, tak samozřejmě nejdřív navštívíte muzea. To na to máme čas, takže potom máme tam 2 časy, 12 a 12:30. Já vám pak řeknu, kdo máte jaký čas, zorganizuju si vás tam, abyste prostě prošli dovnitř, takže dokud nevstoupí do areálu muzeí poslední, tak já kam s váma budu, abych vám mohla pomoct a poradit. A vy potom, až vyjdete z muzeí, tak půjdete, předpokládám, směrem svatopetrské náměstí a navštívit baziliku svatého Petra. Kdo nemá muzea, tak jedna varianta je, že se prostě na ně úplně vykašlete, uděláte si jiný program. A druhá varianta je, že půjdete část trasy směrem ke vstupu do muzeí s námi a já se podívám, jak dlouhá je fronta na to, abyste si koupili lístek na místě. Tohle, co jsme dělali do covidu, když jsme nemývali rezervace do Vatikánu, tak jsme prostě přišli, já jsem koukla a říkám, jo, hele, tohle vypadá, že do hodiny budeme vevnitř, jo, hele, tohle to vypadá, že určitě přes 2 hodiny tady budeme. Můj rekord ve frontě na nákup lístků ve Vatikánu je 6,5 hodiny. Dá se to. Bolí to hodně, dá se to, ale samozřejmě nepředpokládám, že by to někdo čekal tohle, ale pokud budete chtít, můžeme prostě zkontrolovat tu frontu, já vám řeknu plus minus, byste tady strávili tolik a tolik a rozhodnete se prostě na místě. V případě, že prostě ty vatikánský muzea vynecháte, tak můžete směřovat rovnou na svatopetrský náměstí a do baziliky. Kdo stojí jenom o Sixtínskou kapli a o muzea ne, špatná zpráva, Sixtínská kaple je součástí muzeí a je na konci těch muzeí, takže všechny cesty vedou do Sixtínské kaple v tomto případě. Takže byť nejkratší cestou, byť co nejrychleji to tam profrčet, pokud vám jde hlavně o Sixtínu, tak opravdu prostě tam někudy se skrz ty muzea musíte dopracovat. V muzeích se může fotit bez blesku, ale Sixtínská kapla netočit, nefotit, nic takového, ani nemluvit.
A co se týče svatého Petra, když přijdete směrem k náměstí, já vás tam pak zorientuju, tak se zařadíte do fronty, která vede vlastně do baziliky svatého Petra. Ta fronta leckdy vypadá dost tragicky, ale postupuje docela rychle, protože tam to zdržují ty detektory kovů. I když budete už zkontrolovaný z muzeí skrz ty detektory, tak stejně vás znova čekají detektory na to náměstí a do té baziliky, takže tam je dvojí kontrola pro všechny, kdo mají muzea i aby šli do baziliky. Bazilika svatého Petra se neplatí, ta je zdarma. Co se tam platí, je případný výstup na kopuli a ten se platí na místě a zase záleží, jak dlouhá bude fronta, jak na tom budete kapacitou svých sil a podobně. Tak je tam ještě možnost vyjet výtahem a pak ještě vyšlápnout přes 300 schodů po tom výtahu směrem na kopuli svatého Petra. Nebo se můžete prostě projít k náměstí. Je tam množství restaurací u Vatikánu a v blízkosti je také Andělský hrad, Justiční palác, plus můžete se vrátit zpátky do centra. Tohle bychom potom, když tak individuálně probrali nad vaší mapou, kterou vám budu zítra rozdávat, abyste věděli, co nás vlastně čeká. A ten zítřejší den, tak už tam máte zakreslený i ten Vatikán a můžeme potom udělat individuální plán v případě, že nemáte ty muzea. V případě, kdo máte muzea, tak můžete zvolit ještě varianty, co se týče rozložení času, prostě vstoupit do muzeí a až z nich vylezete, rychle se občerstvit, odpočinout, dát si nějaký oběd, kafe a jít do baziliky svatého Petra, anebo to vzít jedním frcem, prostě z muzeí rovnou jít do fronty, udělat Petra a až skončíte v Petrovi, tak potom si prostě už jenom někam sednout, bivakovat a čekat na to, až bude čas našeho srazu k odjezdu autobusu. Se zase společně přesuneme zpátky k našemu autobusu MHDčkem, metrem, vlakem a pak už vyjedeme na ten náš noční přejezd. Co se týče takových těch to říct, praktických věcí našeho zájezdu, tak vás poprosím, pokud zabloudíte, nebo si nebudete něčem jistý, v kolik hodin je sraz, kde je sraz a podobně, volejte. Pište, volejte, já průběžně kontroluji telefon, když ho neuslyším v tu danou chvíli, stejně na něj za chvíli kouknu a budu volat zpátky prostě. Jo. Je lepší, když třeba se zdržíte někde v restauraci, víte, že máme sraz, tak prostě klidně napište, hele, číšníkovi to hrozně trvá, ještě nemáme účet, ale už jsme jako na tom dobře. Já budu mít nervózní, zbytek skupiny bude mít nervózní a hlavně, jak budeme jako skupina, tak samozřejmě zpoždění každého jednotlivce potom, že může způsobit, nevím co, zpoždění je to možná nejmenší, ale i tak prostě v rámci té organizace celého našeho zájezdu. A samozřejmě hlídat si ten telefon, kdybych, nedej bože, já nebudu se ptát ve 3 ráno, jak se vám zrovna spiká, jestli vás neštípají komáři, to nemám v plánu, ale kdybych potřebovala z nějakého důvodu vás kontaktovat, tak za chvíli dáme dohromady i čísla na vás. Rozhodně si dejte pozor na svoje osobní věci, protože Itálie je známá, velice známá svými šikovnými zloději. Loni, jak byl letos svatý? Ne, loni byl svatý rok. Tak se tam sjeli i gengy ze Španělska a podobně, ale víte co, ono se řekne jasně na památkách nebo v tom MHDčku, ono je to všude, sedíte v restauraci prostě a máte kabelku pověšenou na židli nebo u nohou danou, nepostřehnete to, tam jsou tak šikovní, že bych je normálně vyznamenala, nebylo by to poprvé, kdyby někoho okradli ve skupině, ale je to strašný poprus, s prominutím za to slovo, ale tohle to nechcete absolvovat. Když vemu pobíhání úřadu doma, protože přijdete o doklady, tak ale přijít třeba teďka první den, zítra, o všechny peníze na ty vstupy, že, na památky a podobně, plus ještě o doklady a nestojí to za to. Takže kdykoliv prostě budeme v MHDčku, ve frontě na památky, ve frontě na záchod, kde si sednete prostě na lavici nebo v restauraci, je to jedno, pořád si to hlídat. Ideálně si rozložit peníze, pokud jste ve dvojici, jak má každý něco, protože kdyby okradli jednoho, tak aspoň vám zbyde to druhý. Nemít všechny doklady taky na jednom místě. Jo? Třeba pokud máte pasy v občanku sebou, jedno si nechte na hotelu, nebo aspoň
kartičku pojištění. Tady se na kartičky pojištění naše český nehraje. Pokud by se, nedej bože, něco stalo, první, co chtějí v nemocnici je pas nebo občanka, ale ne kartička pojištění. To se potom řeší následně s naší pojišťovnou. Že předpokládám, že všichni pojištění máte, že jo, cestovní. Jo, takže třeba tu si nechat na hotelu. Ono i potom, když vám vemou doklad, tak je dobrý mít nějaký doklad do toho Vatikánu na poslední den, tam se budeme prokazovat dokladem, nebo případně, že kdyby nastavili kontroly a podobně. Takže si tohle z toho prostě rozložit. Já vám ty zloděje budu připomínat xkrát, klidně, několikrát za den, protože opakování je známka moudrosti. A co se týče toalet, jedno velký téma, bože jsme lidi, všichni potřebujeme, takže se nestyďte. Já vás vždycky budu předem upozorňovat, teďka si dojděte, tady si dojděte, protože pak nebudete mít možnost a podobně. Když vím, že jsou někde záchody a je k tomu příležitost, tak vás prostě na to upozorním. Jo, nebo vám řeknu, hele, teďka tak zhruba hodinku, prostě nebude to možný, protože není kde po cestě, nebo není čas, musíme se tam dostat, i kdyby byli po cestě a podobně, ale taky jsem pořád jenom člověk, že jo, prostě nejsem žádný takovej tyran, takže to budeme řešit taky operativně, jo. Hlavně si to máte užít a ne se soustředit na to, že máte nějaký takovýhle potřeby. Co se týče restaurací, je lepší vždycky řídit se jídelním nápojovým lístkem. Tam, kde vám nepřinesou nápojový lístek a neřeknou vám cenu za skleničku vína, tak si potom účtují něco navíc. Když se někde sednete, i tak vám tam naúčtujou většinou takzvané koperto, což je jako stolovné. Bývá to 1-2 eura na osobu. Je to prostě, že sedíte u stolu, použijete prostě ten stůl, případně příbory a podobně. To je normální. Někde vám můžou potom naúčtovat ještě servis. Samozřejmě dýška a servis. Pokud máte servis zaúčtovaný na účtence, tak už dýško nedáváte. Pokud to tam není, můžete dýško dát. Většinou tady v Itálii se prostě nezaokrouhuje, tak jako u nás, když někde sedíte, řeknou 258 a vy řeknete, nechte to na 280. Ne. Vydáte, oni vám vrátí a z toho, co vám vrátí, vy třeba něco necháte na stole, jo, protože se to nedělá rovnou přímo na toho číšníka. Let, kde se dá platit kartou, když budete si něco koupit, restaurace a podobně, takže můžete využít i tyhle ty možnosti. Každopádně Itálie je sice v Evropě a v Evropské unii, ale je to totálně jiný svět. Samozřejmě záleží na části Itálie, kam jedete, ale ten zájezd jezdím více jak 20 let. Věřte mi, že vím, o čem mluvím, když vám řeknu, že jsou to blázniví Italové, který, když si myslíte, že větší kravinu vymyslej. Já když si řeknu, že mě už nic po těch letech nepřekvapí, i tak to dokážou mě vyvést z míry. Takže je důležitý prostě nastavit se na takovou trošku tu jejich mentalitu. Oni mají na všechno dost času, piano. Budou vám tvrdit, to je v pohodě, neřeš, to je dobrý, a pak řeknu, ono to nejde. Ne, já potřebuji vědět, kde to nejde, to a podobně. Z tohohle jsem vždycky nervózní, i co se týče třeba nákupu lístku na Vezuv, protože tohle to už není ani jako přes přeprodejce oficiální, tohle už jsou lehce mafiánské metody. Takže jsem vždycky taky do poslední chvíle jako nervní, co a jak a tak, dokud nedostanu jednoznačnou zprávu. Protože oni se neřídí podle nějakého systému, pravidla velice rádi porušují. A to, co nám přijde, že to snad je normální, takhle by to mělo být, proč to tady nefunguje, když u nás to jde, protože prostě jsme v Itálii a ta kampánie je v tomhletom specifická, vůbec oblast Neapole je hodně specifická i pro ostatní Italy, třeba ze severu a podobně, takže je to divočina, natož pak pro cizince. Co se týče cen, jak památek a podobně, může se to měnit. Já jsem zjišťovala aktuální ceny, teďka jsme si nějaký řekli, jo, někde prostě v propozicích taky to není úplně o nějaký euro 2 opravit, ale i tak se může stát, že někam přijdem a bude to zase jinak. Tady docela rádi dělají, že mění ceny nejenom na začátku sezóny, ale i v průběhu, takže se cena třeba může změnit v červenci, kdy máte plnou sezónu. Jeden týden máte památku třeba za 14 euro a druhý týden ji máte za 20. Tohle to udělali třeba v případě archeologického muzea v Neapoli, tam přijela jeden týden a druhý týden to bylo o 7 euro dražší.
A to je hodně velký skok. To když přidávají 1-2 eura, tak to ještě jde, ale 7eurový skok je opravdu veliký. Když budete někde sedět, něco si kupovat, vždycky si vemte účtenku, pokud možno, a tu účtenku vyhoďte až o kousek dál z jednoho prostého důvodu. Může vás oslovit finanční policie. To není útok na vás, to je útok na Italii a na nekalý obchodníky. Jo, už se mi to stalo taky, že mi volali, že nevědí prostě, co po nich policajti chcou, často bývají v civilu. A oni se prostě zeptají, máš účtenku? Jo, ukaž mi ji. Co jsi měla? Měla si tohle, měla si tohle, měla si tohle. Souhlasí to? Kolik si za to dala? A teď mi ukaž tu účtenku. A pak jdou prostě za tím Italem, za tím obchodníkem. Oni prostě nechtějí, aby okrádali turisty. Proto jsem říkala, že je důležitý vždycky vidět ten jídelní nebo nápojový lístek, abyste věděli, v jakých cenových relacích se pohybujete. I v místě, jako je Vatikán nebo Koloseum, se dá najít normálně přiměřeně finančně přijatelná restaurace. I na Capri se dá najíst za dobrou cenu. Ne všechno je za hodných 10 000. Jo, a pak se právě stane, že občas takhle prostě ta finanční policie kontroluje, jestli turisti nejsou ukrádaný, takže to je útok na toho obchodníka, ale je to prostřednictvím vlastně vás. Oni si ověřují u vás ty informace, jestli to prostě sedí. No, takže obrnit se pevnými nervy, spoustou trpělivosti. Když vám u něčeho řeknu, neřešte to, je to mezi nebem a zemí, tak to prostě bohužel také ne, že by mi bylo příjemný vám něco takového říct, ale protože vím, že prostě opravdu je to něco, co člověku mozek jakoby ani nechce sepnout, jako proč, jak je to možný, jak to, že jako to mají tady takhle, to je nelogický, jo, je to prostě mezi nebem a zemí, ale ve finále přesně je to podle toho, jak to chtějí ty Italové, takže nervy, trpělivost a samozřejmě úsměv. Já vás teďka nechám trošičku vstřebat informace a vy si promyslete, já se potom vydám uličkou. Jednak budeme dávat dohromady ty telefonní čísla. Jsme u Lince. To jsou závěry. Tak jako tady vypadali Linci, jak víte. Je trošku zácpa. Tunel. Keď jsme obočili na Salzburg, a Villach. Itálie, pojedeme Bologna, Venezia, Bologna a spol. Tak jedeme si směr Salzburgu už a před náma jsou Alpy. Vidět. Jsou vidět vrcholky hor, vidíte? To jsou krásně vidět.
1000 eur. To se omlouvám. Tam je sníh na sníh. Vidíte na těch vrcholcích? Je tam sníh. Je tam sníh. Přiblížím to. Vidíte Alpy? Tady máte krásně vidět sníh. Sníh. Tady máme věšťaku. Je hora. Budu vybírat MHD nejenom na zítra, ale i na sobotu následující. To je euro a půl do města, euro a půl z města. Na zítřek 3 eura a 3 eura na sobotu, čili 6 euro na MHD celkem. Prohlídka sluchátka přijímače, tak jak jste se mi hlásili, 11 euro. Jde vás vždycky nad 30, takže tam zůstává ta původní částka, tak jak jsme si říkali původně. A budu vybírat ještě tedy pobytovou taxu, je to euro a půl na noc na osobu, 3 noci 4,5 eura na osobu. Čili pobytová taxa, MHD na zítra a na sobotu, zítřejší prohlídka. Pokud budete platit sami za sebe, 21,50, pokud budete platit ve dvojici, 43, pokud ve trojici, 64,50. Poprosím vás, miluju drobný. Takže čím víc jakoby kovový, pokud to budete mít přesně, zvlášť v začátku, navíc je to první zájezd sezóny, nemám udělanou úplně základnu kovových, takže uvítám, když to bude přesně, nebo když tam budou nějaký drobáky. Ty další peníze, tak ty budu vybírat zítra na Capri a na Vezův. Na Kopsku si přiblíží.
nachází si sedadle, ne? Kolegy. Ten je nadspanej figurama. Teraz. No, přesně to vypadá. Taká příroda. Máme kostel. Očištěna. A jezero Bonzek. To nemá cenu. Také je jezero. Jo. Tohle vidět. Očištěna. A jezero Bonzek. To nemá cenu. Také je jezero. Jo. Tohle vidět. Asi se zakavuje. Jezero. Slovenské republiky Maďarska. České to bylo chodit. To ne 1020. Slovensko bylo Maďary odpál Velké Moravy před 11 lety. Slovensko se jako to jsou takže 1000 let bylo pod Maďary a tam se začali Slováci.
vůbec nás nekoupí, až to se vyslovat, prostě nějaký dělat třeba tady. Ne, pojedu bohužel v Maďaři, prostě jako jenom jako pár dní, nezajímal jsem moc jako o úplně vnímání s Maďary. Oni oborili na mě to jako část jako dneska Pršek. Jsme v Salzburgu. Salzburgu. Soused se za náma jdou. Tak je. Když obě už tam někdo bude, tak před ním zdrhne nahoru, zpátky do schodiště. Pogáma je už Salzburg. Jaký mraky jsou úplně až nahoře. Co? Někam je sníh. Jako kousky. Zbytky sněhu.
říkají Německo. Dáme si pauzu. Dáme si 20 minutek, to zaokrouhlím v 19. Tady se s největší pravděpodobností platí a až budete vystupovat, tak bacha, nejdřív se rozhlídnout. Jak jsme tady, venku. Deutschland. A opět jedem. Obrázkové materiály takhle, takže vás poprosím, byste si je tak jako poslali do zádu a pak zase hezky dopředu, dokud se to ke mně nevrátí. Každopádně nás zítra čeká výživný den, nejenom náročností, nemyslím tím, že by to bylo až tak náročný samo o sobě, ale jak jsem říkala několikrát po tom nočním přejezdu, to náročný prostě bude, ale bude to výživný i co se týče vlastně těch krás a vůbec informačně. Věrka je neuvěřitelná mozkovna, takže se dozvíte spoustu věcí. A jak budeme procházet tím městem, tak se vždycky někde zastavíme. Většinou se zastavujeme, tak jak začneme tu prohlídku u španělských schodů, Věrka vždycky něco poví. Pojdeme k fontáně di Trevi, tam si dáme určitě krátkou pauzu na toaletu a zase půjdeme dál. Potom už ta poslední fáze od Kapitolu ke Koloseu, tak tam už to dojdeme po té ulici Císařských for. Tam už se zastavovat moc úplně nedá a hlavně později vlastně v rámci té prohlídky, až se budeme blížit do centra, do Benátské náměstí a dál, tak tam už bude mnohem větší kumulace lidí, ale ráno se na to těším, že bude příjemně volno. Navíc zatím sleduju tak nějak počasí, že má být pod mrakem, to by teda pro nás bylo fajn, ale je tam i možnost toho, že by mohlo sprchnout. Takže na zítra, abyste byli vybavený nejenom to, co budete potřebovat na celých těch 9 hodin, co budeme mimo autobus, včetně nějakého pití do základu, než bude možnost si třeba něco doplnit, ale samozřejmě i ty léky, případně něco k zakousnutí, kdybyste potřebovali, tak ale mít sebou i teda možná deštník. Kdyby náhodou někdo deštník neměl, tak to bývá zase fajn v tom, že většinou, když začne pršet, tak místní přistěhovalci se od někud prostě vyrodí a začnou prodávat deštníky. To, co není kamenný stánek, tak tam se může smlouvat, takže oni většinou s velkými deštníky naběhnou, chtějí za ně 10 nebo 12 euro, ale ve finále se dá odejít s tím deštníkem za 6-7 euro, takže tam určitě já vždycky taky o deštník smlouvám, málo kdy sebou deštník tahám, ale pak si je beru domů, protože oni ty velký jsou docela fajn. Ale Řím jako takový je opravdu nádherný město, mnozí se tam už byli, takže záleží na tom, jak na vás Řím zapůsobil. Pro někoho to není láska na první pohled, pro někoho ano, to záleží, co tam přesně víceméně hledáte, na někoho dýchne ta úplná historie. Já si myslím, že Řím z toho historického hlediska je opravdu něco neuvěřitelného i díky tomu, že vlastně jsou tam ty antické památky. My budeme začínat takzvaně barokním Římem a vlastně se přehoupneme do toho antického Říma. Takže rozhodně to bude zážitek v mnoha směrech. O Římě se říká spoustu věcí, ať už taková ta klasika, že všechny cesty vedou do Říma, ale říká se taky Mama Roma, jako matka Římka, říká se město měst, věčné město, což je pravda taky, protože spousta vlastně té pozdější zástavby je postavená na původních vlastně základech. Třeba když vemu Císařská fóra, která vykukují, tak ulice, která vlastně vede skrz ty fóra, což je ulice Císařských for, po které půjdeme, tak i pod ní vlastně jsou pozůstatky fóra.
V Římě vlastně nikdy nevíte, na co narazíte, co objevíte, na což přišli i při budování linky C. Vlastně leta letoucí bylo v Římě 2 linky metra, Ačko a Bčko, a teďka vlastně udělali ještě Cčko, takže na mnoha místech, kde se prostě koplo, že by tam mohla být zastávka, stanice metra, tak potom byly debaty, jestli to tam vůbec budou stavět, protože samozřejmě narazili na nějakou tu antiku a teď památkáři a stavitelé se začali dohadovat. Ale to je v podstatě napříč Itálií, vesměs by se dalo říct pravidlem, že vždycky, když se někde začne něco budovat, tak potom se do toho můžou právě přimíchat ty památkáři tím, že se tam něco najde. Ale říká se o Římě taky, že je to La Grande Meretrice, což v překladu doslovně, omlouvám se, znamená velká děvka. Je to prostě přívlastek toho, že je to město, a platilo to už od minulosti, který vlastně člověka pohltí a skorumpuje ho. A je to zrcadlo země, která sama nerespektuje pravidla. Ani ty vlastní, který oni si určí, vždycky si dokážou najít nějakou tu skulinku a podobně. Ale zároveň je to vlastně město, kterému nejvyspělejší část lidstva vděčí za svoje základy vlastně civilizace, kultury a podobně. A mnohý jsme si převzali až do současné doby. A to v mnoha vlastně vzali stavitelství, ať už bychom vzali třeba právo a podobně, tak vždycky se tam dá najít ta stopa právě z téhleté doby. Je pravdou, že žádné jiné město ve starověku nemělo tolik obyvatel jako právě Řím, protože Řím měl už tehdy 1 milion obyvatel a byl jako centrum moci, hodně posedlý právě tou mocí, byl plný krveprolití a různých zvrhlostí, což potom na to narazíme u jednotlivých císařů podle toho, jaké měli libusky a podobně. Takže vlastně v době toho vrcholného impéria to bylo největší město západního světa, bylo to posvátné místo a byl to jakýsi vzor pro všechny obyvatele toho římského impéria, prostě mocný Řím. A díky tomu té velikosti se do Říma přivedlo třeba spoustu vody, takže právě jsou stále funkční akvadukty, které vodu do Říma přivádějí a z těch vy budete mít možnost vlastně pít, z těch kašen, fontán, pítek podle toho, na co narazíme. Třeba do fontány di Trevi vede akvadukt, který je z roku 19 před naším letopočtem a stále funkční, stále tam ta voda proudí a denně do fontány di Trevi je přivedeno na 80 000 kubíků vody, což je neuvěřitelné množství, že jo. Takže to platí vlastně do dneška a je to jedno z těch velkých pozitiv právě města, zvlášť v parném létě, že si můžete někde zadarmo dočepovat tu vodu. Ta voda je nezávadná, je osvěžující, je chladná, chuťově příjemná. Když se vezmou vodu z akvaduktu v Kampánii, třeba v Pompejích, kde se dá taky na některých místech doplnit pitná voda, tak v Římě mi chutná mnohem víc. Tam je opravdu výborná. No a krom akvaduktů taky do Říma vedly mnohé důležité silnice a ze všech koutů vlastně byly přiváděny právě do toho hlavního města ty důležité silnice a na Foru Románu stával zlatý milník, který označoval takový ten 0. bod. Odtamtud se potom počítaly vzdálenosti do různých měst, samozřejmě v římských mílích. Za císaře Trajana bylo na 85 000 kilometrů hlavních vlastně silnic. Z těch úplně hlavních důležitých to bylo 29 silnic a pak to byly samozřejmě ty menší cestičky a různý stezky. Ale byste se dokázali představit, jak vlastně Řím už ve své době byl monumentální a neuvěřitelný. Tak například v roce 314 našeho letopočtu tam bylo 11 náměstí, 200 chrámů, 12 bazilik, 11 lázeňských komplexů, 2 amfiteátry, 37 brán, 19 akvaduktů, 1350 fontán, 2 uměle vytvořené jezera, nebo jezírka, 960 veřejných lázní, 3 divadla, 9 mostů, 1 stadion, 11 pamětních sloupů a více jak 46 000 budov, těch vyšších, nemyslím jednopatrové přízemní, ale opravdu, který šly do patra a samozřejmě tisíce obchodů. Zítra během té prohlídky, jak se budeme pohybovat, tak budete mít možnost vlastně vidět první obchodní dům, který tehdy vznikl, což bylo poblíž právě Kapitolu
a ulice Císařských for. Jenomže i na tuhletu monumentálnost a na to, jak bylo v Římě živo díky počtu obyvatele, tím, že to bylo centrum té moci, tak samozřejmě lidé přišli na to, speciálně ti bohatí, že ruch velkoměsta není zase leckdy úplně tak příjemný, takže si nechávali stavět krásné domy někde poblíž Říma v dosahu tak, aby se dostali relativně rychle vlastně do centra. A to je třeba případ areálu Hadrianova vila. Ono se říká vila, ale Hadrianova vila je prakticky město samo o sobě, který si sám císař Hadrian nechal, nebo on se podílel na té projektaci vlastně a na té výstavbě, protože se nechával inspirovat z různých koutů země, kam cestoval. Když se mu tam něco líbilo, tak potom to chtěl aplikovat právě v tomhletom svým malým městečku v té Hadrianově vile. Nebo je přesně takovým příkladem Castel Gandolfo, oblast Castelli Romani, tak je asi 30 km od Říma plus minus, tak to je soubor několika městeček, které se nacházejí na úpatí albánských hor a myslím tím Alba Longa, původní vlastně místo, kde tady bylo osídlováno, ne Albánie, takže u jezera Lago Albano tam se nachází Castel Gandolfo, což je vlastně letní sídlo papeže. A tam si také někteří z císařů nechávali stavět v téhleté oblasti svoje vily. Byly tam nalezeny v minulosti třeba Caligulova loď v jezeře Némy, nebo pozůstatky Domiciánovy vily a podobně. Takže prostě ty bohatí se začali stavět svoje vily takhle nedaleko Říma v dostupnosti toho centra. A právě bylo jim to doporučováno nejenom proto, že oni byli otrávení z ruchu velkoměsta, ale leckdy jim to doporučovali lékaři, aby vyrazili takzvaně na čerstvý vzduch a rozjímali v klidnějším prostředí než právě v tom Římu. Tak jak řekl Federico Fellini, režisér, tak Řím je opravdu poslepovaná operní kulisa. On tímhletím vlastně vyjádřil tu myšlenku, nebo měl na mysli to, že ten Řím je opravdu architektonicky dost nejednotný, ale zároveň ho to v pozitivním slova smyslu odlišuje od těch jiných evropských velkoměst. Je to právě daný i tím, že každá ta panovnická krev, každý ten císař chtěl vytvořit něco vlastního, nechtěl prostě udržovat to, co postavil někdo před ním, kdy se i různé budovy, které byly postaveny za předchozí vlády, tak se bouraly, postavily se jinde jiný, anebo pokud možno alespoň ještě větší. Goethe pro změnu zase řekl, že jenom v Římě se může člověk připravit na Řím. Každopádně je to jedno z těch nejstarších měst v Evropě. V současnosti v Římě žije zhruba 3,5 milionu obyvatel s tou aglomerací a hlavním městem je od roku 1870. Ročně Řím navštíví více jak 21 milionů turistů. Proto právě oni taky díky těm návštěvnostem nebo vůbec celkově Itálie hodně teďka reguluje právě turismus různými pravidly a zpřísňováním, kdy omezují počet skupiny. A já se pamatuju za covidu vlastně, nebo když se začal cestovat po covidu, tak skupina pomalu nesměla být větší než 20 lidí. To, co bývalo dřív, že skupina mohla mít klidně 60-70 lidí na jednoho průvodce, to už je právě minulostí. Takže třeba my, až zítra půjdeme do Panteonu, tak v tom počtu, v jakým jsme, už se musíme rozdělit na dvě části. To my s Věrkou máme podchycené, takže uslyšíte samozřejmě její výklad, ale já tam budu za toho druhého průvodce, že část bude vstupovat s Věrkou, část bude vstupovat se mnou. Takže množství turistů tady hraje velkou roli právě v tom, aby si to člověk užil, proto mám radost, že míváme takhle tu procházku vlastně ten první den po ránu. Víte co, o Římu koluje spoustu mýtů, legend a podobně. Oni sloužili k různým účelům. V podstatě díky tomu, jak si tehdejší lidi potřebovali přizpůsobit vlastně tu pravdu, tu aktuální verzi, tak všechny ty mýty a legendy nebyly nedotknutelné. Oni prostě to měnili, přikrášlovali, upravovali, aby to vždycky bylo tak, aby ty Římané byli utvrzováni v tom názoru, že jsou prostě ty nejlepší, nejchytřejší. Řím byl zobrazován jako bohem vyvolené místo a římský lid jako bohem vyvolený lid, národ podobně a samozřejmě jejich osudem bylo vládnout celému světu. Že?
Takže všechny ty původní vlastně verze se potom splynuly a smíchaly do té jedné jediné pravdivé, jak se říká, což je založení Romulem a Rémem. Ono totiž původně vlastně historie Říma a vůbec než Romulus začal vládnout, tak pochází vlastně historie od Etrusku, protože zakladatelé první vyspělé civilizace dnešní Itálii byly právě Etruskové. Etrurie v pozdějších vlastně dobách byla pohlcena Římany, ale Římané si odtud už nesli kdeco, ať už to bylo inspirace v oblékání, stavebnictví, vůbec metody, principy, jak byly postaveny Pompeje a ty antické stavby, to pochází právě od těch Etrusků. Převzali i zábavu, závody vozatajů, některé bohy a podobně, ale nepřevzali jazyk. Etruština ta se naprosto zásadně lišila od všech tehdy známých jazyků v oblasti Středozemního moře. Nedala by se zařadit ani do indoevropských jazyků, ani v podstatě neměla nic společného s latinou tehdejšího starověkého Říma, kterou se mluvilo, takže vlastně etruština ta zanikla. Ono totiž na Etrusky narazili Řekové a Féničané, když v 8. století a před naším letopočtem začali kolonizovat pobřeží Itálie. A vzhledem k tomu, že Etruskové nikdy nevytvořili jednotnou říši, ale fungovali vlastně na principu 12 samostatných měst, který měli ten svazek, těch měst byl velice volný, takže vlastně i díky tomu se původně ty Etruskové neudržely. Dalo by se tam zapojit ještě spoustu lidí, kdy různí dějepisci začali mít teorie o tom, kdy a kým byl Řím vlastně založen. Třeba v 5. století před naším letopočtem jeden řecký dějepisec poprvé spojil Aeneas s Římem, když napsal, že Aeneas Řím založil. Ale třeba jiní řečtí autoři zase připisují to vybudování Říma jiným Řekům. Podle další verze zase Řím byl založený Odysseem, vlastně nebo synem Odysea a Kyrké a podobně, ale prostě postupem času ta jediná správná verze, kterou oni si osvojili a kterou prostě tvrdili, že je ta opravdová a skutečná, je založení Říma právě tedy Romulem, jedním z dvojčat odkojených vlčicí. A to právě na 7 pahorcích, kterými jsou Capitol, Palatin, Aventin, Quirinal, Viminal, Esquilin a Caelius. Stejně tak datum založení nebo letopočet založení Říma bývá hodně zpochybňován před tím, než se ustálil rok 753 před naším letopočtem. Mělo by to být správně tedy 21. dubna 753 před naším letopočtem, a to Romulem. Otec Romula a Réma, vlastně dvojčat, byl bůh války. Mars, matkou byla Rea Silvia, dcera alpského krále Numitora. No a když ona porodila vlastně Martově dvojčata, tak strýc Rei Silvie Amulius se dozvěděl tedy o těch eventuálních uchazečích o trůn a rozhodl se zbavit se jich, aby nemohli trůn zdědit, a přikázali je vhodit do řeky Tibery. Ta Tibera byla rozvodněná, ale i když sluhové vyplnili ten rozkaz, tak když voda opadla, tak košík uvízl vlastně na souši. Dvojčata našla vlčice, která si je odnesla do svojí nory a tam je kojila. No a tu scénu s tím kojením vlastně zahlídl pastýř Amuliových stát Faustulus, který kluky odnesl domů a tam s manželkou z nich vychovali tedy statné muže. No a prvním zaměstnáním Romula a Réma bylo hlídání stát, lov zvěře a podobně. A prostě byli to kluci, takže se rádi kočkovali s jinými pastýři, soupeřili s těmi konkurenčními pastýři Numitorových stát a při jedné z takovýchhle výprav byli vlastně přemoženi, zajati, předvedeni před Numitora, a když ten si vyslechl ten jejich příběh, vlastně jak se dostali k tomu pastýři a podobně, tak tomu Numitorovi došlo, že to jsou jeho vlastní vnuci. Takže se samozřejmě nabízelo, že chlapci zdědí trůn, ale protože nechtěli čekat, až dědeček zemře, tak se rozhodlo, že si tady založí vlastní město. Místo bylo celkem jasné, což je vlastně, že jo, a okolo těch 7 pahorků to bylo velice jednoduché. No, ale horší to bylo s tím, jak se vlastně město bude jmenovat, protože nemohl rozhodnout ani to, který je starší, když byly ty dvojčata, tak se rozhodli, že
vyčkají znamení letu ptáků, proto Rémus čekal na Aventinu a Romulus na Palatinu. Rémus viděl 6 supů, ale Romulus viděl na Palatinu 12 supů. Jenomže oni se nedohodli přesné podmínky, jestli teda vyhraje ten, který ty supy uvidí dřív, anebo ten, který jich uvidí víc. Takže na základě toho se měli dát právě do hádky, která se zvrhla v bitku, kde Romulus Réma zabil. Jiná verze zase praví to, že Rémus překročil tu vytyčenou hranici Romulovi a Romulus ho měl vzteky zabít s tím, že takhle zhyne každý, kdo se rozhodne vlastně překročit ty hranice jeho nově založeného města. Ať tak či tak prostě Řím se jmenuje po Romulovi, Roma, Romulus. Od začátku Řím nebyl velkolepý. Když bych vzala prvních 20 let, tak tam chovali prasata, obchodovali se solí a dějiny neměli, byly vlastně převzatý od těch původních Etrusků. Jenomže se pak Řím začal trošičku zvětšovat. Okolo roku 500 před naším letopočtem už byl velikostně srovnatelný jako dnešní středočeský kraj. Za dalších 200 let už by se dal srovnat s velikostí našich celých Čech a podobně. Ale Romulus zjistil, že má v kmeně málo tedy žen, proto se svými kumpány zosnovali únos Sabinek, což byly ženy tedy z vedlejšího kmene Sabinů. No a protože se s nimi pořídili děti, tak když mělo dojít na vyrovnání účtů, kdy ty Sabiné si tohleto nechtěli nechat líbit, tak zasáhly právě Sabinky, kdy chtěli zabránit tomu, aby se jejich původní rodiny, otci, bratři, porvali s těmi současnými rodinami. Vlastně Římané už byli jejich manželé a měli s nima děti, takže se oba kmeny spojily a vlastně vznikl mnohem větší národ. Romulus taky upevnil trošičku, řekněme, zákony, ono by se to ještě úplně zákony nedalo nazvat, ale prostě když se smířili, tak si vlastně určili ty své vlastní pravidla. Co se týče Romulovy smrti jako takové, tak taky existuje několik verzí. Jedna z nich je patricijská, jedna z nich je plebejská, zase to, jak se to komu hodilo, tak samozřejmě ty verze byly různě obměňovány. Každopádně tedy ale s Romulem přišla ta doba královská, kdy se vystřídalo 7 králů etruského původu. První byl Romulus, což bylo tedy od toho roku 753 před naším letopočtem a tahle ta doba královská skončila v roce 510 před naším letopočtem, což bylo vlastně vyhnání posledního toho etruského krále, což byl Tarquinius Superbus, takže ta doba královská byla až do roku 510 před naším letopočtem. Král byl tady vystřídán volenými úředníky, což byli konzulové a senát. V případě, že by bylo válečné období nebo nějaké nepokoje, tak byl zvolený diktátor, kterému se propůjčily vlastně neomezená práva na půl roku, nebo by se to dalo i prodloužit. A právě za Římské republiky byly vydány první zákony 12 desek, protože do té doby se soudilo podle zvykového práva. Takhle právo získalo poprvé psanou podobu, takže začalo platit vlastně, co je psáno, to je dáno. Co není napsáno, tak nebo zakázáno, tím pádem je povoleno. No a v období Římské republiky se postupně začala vlastně říše rozrůstat. Bylo to i díky válkám, které se vlastně vedly ve 3. století před naším letopočtem, kdy se Řím střetával postupně s Kartágem na 3krát, že jo, známé punské války. Ty letopočty, vás s nima zatěžovat nebudu, protože každý víme, že byly 3 ty války, kdy pokaždé tedy Římané vyhráli nad Kartágem. Kartágo jako takové bylo docela mocným státem v západním Středomoří, vlastní zemi. Kartágo mělo v severní Africe a oni byli výborní mořeplavci, takže se mohli pouštět do těch střetů i na moři. Měli velice silné loďstvo, měli silnou žoldnéřskou armádu a Římané jim říkali půni, osmahlí, protože oni pocházeli z té Afriky, tak přece jenom oproti těm Římanům byli opravdu snědší, takže odtud pochází i ten název punské války s těmi osmahlými. Tu první punskou válku vyprovokovali Kartágenci svými akcemi na Sicílii, kdy ten spor skončil bitvou u Agatských ostrovů v roce 242 před naším letopočtem vítězstvím Říma, takže Řím si vlastně připojil
Sicílii a využil vlastně spolu s Kartágem, aby si připojili ještě Sardinii a Korziku. Kartaginci museli tím pádem Sicílii vyklidit, zaplatit Římu v přepočtu přes 83 000 kg stříbra, za což si Římané vybudovali svoje námořní loďstvo a začali Tyrenskému moři říkat Mare Nostrum. Mezidobí mezi první a druhou punskou válkou Římané bojovali s Iliry v Ederském moři, kde se jim dařilo vítězit, takže vlastně rozšířili kontakty s Řeckem, úspěšně mimo jiné bojovali s Galy, znamenalo to další rozšíření římského území. No ale schylovalo se k druhé punské válce, předcházelo jí vlastně rozšíření vlivu Kartága, protože Kartágo rozšířilo svůj vliv do Hispánie a právě v Hispánii byly objeveny stříbrné doly a to vedlo k rychlému splácení dluhu Říma z té první punské války přes těch 83 000 kg stříbra. A to se Římanům nelíbilo, že by to bylo zase tak moc rychlý. Samozřejmě hlavní úlohu tam ale sehrál Hannibal, syn Hamilkara Barca, vlastně velitele první punské války, tak tohle to byl velitel kartaginských vojsk právě v Hispánii. No a on různě vyvolával konflikty z jednoho prostého důvodu, protože ten Řím chtěl vyprovokovat a nakonec se mu to i podařilo. Takže dal Římu záminku vlastně k bojům s Kartágem tím, že ovládl město Saguntum proti římské vůli a začala tedy druhá punská válka. Kartágo se z porážky zase hodně rychle vzpamatovalo, postaralo se o další zámínky vlastně ke střetům a podobně, ale tentokrát v úbytku a v úpadku chyběly i pracovní síly a bylo hodně otroků, města byla vyplněna, řemeslo živořilo, jedna takováhle věc na druhou. On provedl velké reformy, aby vlastně vrátil do země stabilitu a trochu té prosperity, takže začalo za Diokleciána nový období římských dějin, to pozdní císařství, kdy tady se mu podařilo pevnou rukou obnovit tedy stabilitu. On chtěl říši zachránit mimo jiné tím, že vytvořil absolutní osobní. Teď je tu další sestávka a už jsme Itálie. 11 hodin. Večer. Tak já vás zdravím opět z Itálie. Z poslední zastávky, protože už nám chybí 2,5 hodiny. Tady máme kariér, nápady, policia. Bartomí. Tak tu trošku se změní. Benzinky a takové. Autogrill, klasický. Kdo by chtěl ještě mapu, tak nechávám je tady v autobuse, ale rozhodně si je dáte za chvíli do tašky, protože je dobrý, když budete se moc orientovat, alespoň tu velikou mapu, je to pro takový to vaše pohodlí, máte tam nakreslený, kudy se budeme pohybovat. Nejdřív vemu mapu, kde je MHD. Tak. Jako vítám, přijíždíme do Říma. Pomrakem, když mám odpoledne mám jasník. Jo, jak já jsem vám osmí. No, tak my máme o 2 víc. No, tady bude něco přes 20. Autobuse a pokračujeme do Neapolského zálivu. Trošku vám kam vložím a ještě se na další videa z Itálie, z Neapolského zálivu a Říma.